Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude zase zaměřený teda v podzimním duchu. No a tentokrát vám teda ukážu moje nejoblíbenější podzimní vosky od Yankee Candle. Takže skladuju je tady v té krabici společně s těma oblíbenýma zimníma. Mám jich tu docela dost. Já miluju vosky, furt to střídám. A vždycky stačí fakt trošička, on to provoní, pak druhý den může teda zase třeba jinou vůni, takže to já mám ráda. Tak a provoní to navíc být strašně moc rychle, nebo já to většinou používám třeba jenom takhle v ložnici. Já to mám tak jako spojený s tím, že tady je pak jako takový útulno, ta vůně, u toho třeba koukáme nějaký film a je to prostě super. No, takže nejoblíbenější je pro mě každopádně vůně Candy Corn, což je tady taková. Mám teda ještě tady jednou, protože ta je úplně pro mě nejlepší, je to strašně sladoučký. Nevím, jestli mi to úplně připomíná kukuřici teda jako. Ale jo, trošku takový ten sladký popcorn. Maličko. Je to prostě hodně sladká vůně, taková teplá, hřejivá, nevím, jak to popsat. Je to hodně sladoučky, já ráda sladoučky vůně, takže u mě nic jako takového kořeněného úplně asi nenajdete. Tohle je prostě skvělý vosk. Jako další tady mám Fireside Treats, což by měly být takový nějaký marshmallowny na ohni. Já vám to ukážu, tak aby se tam nevysypalo. A to je zase takový hodně sladký, ale je to fakt jak když sedíte někde u krbu, fakt si opíkáte třeba ty marshmallow, když si to tak jako představíte, tak je to takový strašně takový utulný ta vůně. Já miluji takový utulný, teplý, sladký vůně, všechno je víceméně na jedno brdo, ale to já jako můžu. Takže tohle je fakt sladoučký a jako nevím, jestli to jsou úplně jako marshmallow, že by mi to připomínalo, ale každopádně voní to krásně. Jako další tady mám jeden z mých prvních vosků, a to je teda Salted Caramel. Vypadá takhle. No a je to prostě karamel slad. Já nevím, proč to voní sladce, když je to Salted Caramel, ale pořád prostě to voní karamelově a karamel je spojený vlastně s takovým jako tím sladkým ocáskem. No, prostě tohle je top. Ta je úplně skvělá. Nevím, proč se mi hodí zrovna ten podzim. Jako během roku mi to nepřijde až tak jako atraktivní vůně, ale na tu podzim, zimu to palím pořád prostě a fakt toho stačí maličko, vidíte, že já už to mám strašně dlouho a já to právě nedávám moc a stačí mi to bohatě, takže to zapálím třeba na, nevím, 10-15 minut a ono to provoní celý pokoj a vydrží to tady celý den, takže já bych nevydržela asi tady to pálit prostě celý den, někdo třeba prostě má ty velký svíčky a teď to pálí celý den, no to bych se asi ukašlala, protože to už je fakt tak strašně silná voní, že už to ani není moc příjemný. Prostě mi to fakt stačí provonět celý pokoj a nechat to být. A mně to takhle prostě stačí, aspoň mi to díl vydrží. Takže pro mě se určitě víc hodí a více mi hlavně vyplatí ty vosky. A tady ten je prostě skvělý, krásně voní. Prostě karamel, kdo máte rádi voní karamelu? Ale bacha. Toho dostáváte hlad, protože byste to snědli. Asi tak nějak to hezky voní. Třetí Candy Corn, dobrá. Jako další tady mám tady to bambucký máslo, takže je jasný, že to voní jako bambucký máslo. Co mi to připomíná? Každopádně mi to připomíná vyprané prádlo. To je taky takový to útulný. Já miluji právě, teďka jsem vyprala prádlo, dala jsem to k topení, to jsem zapla na plný pecky, aby to hezky schlo, to jsem otevřela v okno a ono se to pak po celém bytě line prostě nějaká ta aviváž a to já prostě můžu takovou tu svěží vůni, hlavně jak se to nese tím teplem od toho radiátoru, tak je to prostě strašně takový útulňoučky. No a tohle voní tak jako podobně, je to fakt taková svěží vůně, jak když vy prostě něco vyperete, asi tak. Je to spíš vůně prášku, než úplně jako nějaký aviváž. Spíš si to připadá mi jako prášek na praní. Ale fakt taky krásná vůně. Kdo máte rádi takový ty svěží, čistý vůně. Další. To je takový hodně podobný ta vůně. A to je teda Fluffy Towels.
Takže zase nějaký jako nadejchaný ručníky, vypraný. Tohle je takový ještě čistější. Tady ještě jako cítím nějaký mýdlo k tomu. Jo. Jak nějaký něco jako mýdlo od Dav mi to připomíná. Ale taky strašně čistá, svěží vůně. Fakt hezká vůně. Jako nedráždí právě vůbec. Tak další, a tu bych zařadila taky do takových tady těch čistých vůní, a to je Soft Blanket. Ta má tady toho krásného medvídka a myslím, že tahle je hodně oblíbená. A tohle je, voní to úplně jinak, ale zase je to úplně stejný styl vůně, prostě čistý, vybraný prádlo. Co víc dodat, prostě a to na vás dýchne ta atmosféra úplně toho tepla domova. A čistoty. Hlavně čistoty. Krásný. Tak, mám tady ještě něco. Jo, pak mám chtěl kázat ještě jednu. A to jsem teďka bohužel spotřebovala, ale voněla úplně bezvadně a určitě si příští rok pořídím znova. Ale to už asi ne, to už asi na ten měsíc nemá cenu, pak už budu palit ty vánoční. No a tohle je teda Ghostly Treats. Zase mi to připomíná hodně takový jako marshmallowny. Zase je to hodně, hodně sladký, ale fakt to krásně voní. Je to jako vůně sladkostí a to já můžu, ale zase bacha. Dá se to smíst, je to krásně mi neví. Ještě to z toho voní. Prostě taky skvělý vosk. No a to už jsou vánoční vůně. Takže tohle to byly moje oblíbené vosky na podzim, který pálím jako neustále, furt to střídám, ale nejoblíbenější určitě ta Candy Corn, kterou mám tak třikrát rozdělanou, no. Mám dvakrát, tak to bych mohla spotřebovat. A pak určitě ten Salted Caramel. Ty jsou moje dvě úplně nejoblíbenější ze všech vosků, co mám. Takže tohoto byly moje oblíbené vosky, když tak mi napište do komentářů, který vosky jsou vaše oblíbené na podzim, který jsem třeba nezmiňovala, nebo napište i to, co jsem zmiňovala, který vám voní třeba nejvíc. A chtěla bych třeba pak nějaký ještě doobjednat nějaký, co fakt hezky voní. Vidíte, že já mám ráda sladký vůně, svěží vůně. Jo, to je takový moje na podzim. Takže tohle je teda celý video. Já doufám, že se vám líbilo, že jsem vám zase třeba dala nějakou inspiraci, který vosky si pořídit. No a já se vám těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a se příště. Ahoj!